Čau, já vzítám dnešního videa, dneska se podíváme na 15. kolo CCL ligy, které se jelo ve Francii. Jak tady můžete vidět, už klasicky zkouším první kola na Interact zjistit, jestli všechno funguje tak, jak má. A samozřejmě potom to poslední a rychlý kolo jedu na softech, takže tady ho máte. Musím říct, že jsem se na Francii docela těšil, protože už vlastně v Eirelize jsem tam, myslím, dojel v kvalifikaci první. A ve sprintu jsem tam vyhrál, bohužel pak v závodě jsem nevyhrál. Takže jsem se docela těšil a CCLize jsem si věřil celkem po minulým týdnu, kdy jsem vlastně ani video nevydával, a to z důvodu, že jsem v Portugalsku si startoval z třetího místa, myslím. Ale nakonec jsem nedojel, protože jsem se vyboural v pátém kole, takže to ani moc nemělo cenu nějak stříhat, moc toho, moc těch záběrů nebylo. Každopádně tady máte moje teda kvalifikační kolo. Musím říct, že bylo docela povedený až na vlastně tady poslední sektor, tam si myslím, že jsem hodně času ztratil. Už celkově i ta šikana na té dlouhé rovince Mistral mi dělá dost problém. Mám pocit, že tam nejvíc ztrácím celého kola a měl bych se ji naučit trošku jezdit, protože tam zbytečně fakt ztrácím. Takže na tom budu muset zamakat, kdybych tam náhodou ještě někdy jel závod. Ale každopádně vám ukážu, tento týden vyjde i video, jak tuhle trať zajet, takže i na to se podívám kvůli tomu videu minimálně. Tady máte teda výsledek kvalifikace, start z druhého místa, 20 000, no co se dá dělat. Klema startoval až zadu, protože měl kvalifikační ban za pozdní registraci. Start z druhého místa na softech do závodu, i když většina startovala na mediumech nebo hardech. Počal jsem s tím, že se hnedka na startu dostanu na první místo, bohužel jsem zaspal úplně jako totálně. A byl jsem vůbec rád, že mě to druhý místo zůstalo. Protože to jako jsem opravdu nečekal, že se mi takhle nepovede start. Normálně se mi nepovede jako obvykle, dobrý, ale tohle bylo teda jako fakt hrozný. Nicméně tady hnedka na začátku přišel i safety car a hned jsem přišel o toho kolegu, což byla smůla, protože se tam srazili tak, že vlastně ten McLaren se vracel na trať a nechtěně samozřejmě srazil Klemu. Restart, no tak jako start se mi opět nepovedl, ale tady jsem trošku tak s ním počítal, protože přece jenom ty softy jsem potřeboval hlavně mít zahřátý, abych ty první kola dokázal předjet Martina a ujet mu, protože přece na těch hardech, i to tady bylo vidět, ty první zatáčky, za prvé to vypadalo, že má hrozně studený, plaval tam hrozně, tak za druhé to vypadalo, že ty softy jsou opravdu mnohem rychlejší. Tady jsem měl fakt strach, protože tady mu to teda hodně ujelo, dokázal jsem ho předjet, ale hrozně mi to zpomalilo vlastně tady na tom výjezdu a tady zprava se cpal vlastně ještě Ferrari. Myslím si, že úplně zbytečně, protože málem jsme vlastně oba dva skončili ve zdi, ale tak pokud tam místo viděl, tak dobře pro něj asi. Nicméně tady potom intenzivním souboji, kdy jsme vlastně jeli tak těsně za sebou a opravdu to bylo, jsem si říkal, kdy to tam kdo pošle, tak se na chvilku to uklidnilo a vlastně bránil jsem to tak, že mi stačilo mít dobrý výjezd na Mistral a většinou jsem to bránil. Nicméně tady, když pak se dostal na druhé místo vlastně David Gottwald, tak na těch médiumech měl mnohem vyšší rychlost než vlastně ten Martin. A zároveň jsem trošičku dělal i chyby. Přece jen ty softy už byly na nějakých 60%, nebylo to úplně tip-top. A tady teda opět zase docela málo místa mi tam nechal, myslím si, že úplně zbytečně. Ale jo, no, takže jsem tady se propadl na druhé místo. A i když mi přišlo, že tady v tom prvním sektoru hlavně mám mnohem lepší průjezd těma zatáčkama, tak jsem se nechtěl nějak zbytečně tlačit dopředu a zkoušet ho předjet zpátky. Ale spíš jsem si říkal, že zůstanu za ním a potáhnu se hlavně kvůli tomu, abych
nestrácel vlastně tu rychlost s nima, protože přece jenom ty softy už vlastně odcházely, já jsem chtěl jet až tak ve 13. 14. kole, a to hlavně z toho důvodu, abych mohl jít na média. Tady jsem teda dostal lehký ťukanec zezadu od Patrika Vrážela, ale naštěstí ani jeden z nás neodešel s nějakým poškozením. Dostal se přede mě taky Martin Veselý. A tím pádem jsem byl třetí a tady už jsem byl rozhodlý, že tohle kolo pojedu do boxu a zkusím tam udělat ten undercut, na který jsem dost spolíhal, protože jsem si říkal, že přece jen ty pneumatiky mi dají tu výhodu na začátku a na konci budu hodně trpět. A pokud si dokážu najít dostatečně velký náskok, tak bych teoreticky mohl vyhrát. Takže říkám, tady už ty pneumatiky byly fakt mrtvý a ten pitstop byl vlastně takový osvobození. Podobnou strategii byl vlastně i Klema a myslím si, že podle mě teďka zpětně po tom závodě bych řekl, že není špatná, ale během toho závodu a i před závodem si myslím, že by nikoho nenapadlo tady tu strategii. Já jsem si to zkoušel den předtím, jestli by to bude fungovat i třeba o dvě kola díl, ale o dvě kola díl ani o kolo díl vlastně už by to nešlo skoro. Pneumatiky začaly pak hrozně rychle odpadat. Takže tahle strategie mi přišla jako to nejlepší, naštěstí jsem měl i volný prostor na to se rozjet. A vlastně stahoval jsem hrozně moc na ty přede mnou. Takže když tady právě zajeli do boxu, a tak jsem viděl, jak daleko jsou, tak mě úplně nabil optimismus, že by se mohl dojet, že bych mohl dojet do cíle i s nějakým náskokem. A měl takový jako klidnější závod, jenom to nějak tak jako udržovat. Nicméně ty dvě kola na těch pneumatikách, co se týče nějakého opotřebení, byly hrozně znát. A tady jsem teda dojížděl ještě Marka Černýho, který ještě v boxech nebyl. Překvapilo mě, že se mnou závodil. Vlastně doufal jsem, že to přenechá a že ho v klidu předjedu. Musel jsem nakonec hodně tlačit na overtake button. A hodně jsem ho vypotřeboval, což mě trošku štvalo nakonec. Protože přece jen mi to pak chybělo i na konci. A tady už vám teda budu ukázat ty jednotlivý mezičasy a kola, který jsem zajížděl až do konce závodu, kde vlastně tady už se dostal teda David na druhý místo. Martin byl myslím už teďka třetí, jo, teď už je třetí. A vlastně tak nějak v každém kole vidíte, jak se přibližovali. A bylo to opravdu znát to, že mají novější pneumatiky Cortisofty. A byl jsem až překvapený, jak rychle ten náskok padal v některých kolech. Nicméně ale nejvíc jsem se bál vlastně toho, že budou šetřit Erst, protože na těch rovinkách vlastně je tahalo DRSko. Normálně Martina a vlastně David mohl jenom tlačit a Martin se za ním vlastně vozil. Co jsem měl strach největší, že on vlastně přijede s plným RSem a přede mě jako kdyby nic odjede. Naštěstí, tady už to vidíte, měl 3 vteřiny penalizaci, což mě hodně uklidnilo právě tady v tom posledním kole, když už byl hodně blízko a prakticky měl DRS. Tak jsem si řekl, že ho vlastně pustím, protože bych potřeboval na té druhé rovince nějaký touh, aby mě právě David nepředjel. Nějaký RS jsem si ponechal a potřeboval jsem prostě někoho, kdo mě potáhne na té rovince, abych byl dostatečně rychlej. Takže jsem tady se nechal trošku potahat. Překvapilo mě právě, že šel do defenzivní stopy, protože mě to trošku rozhodilo, trošku jsem si říkal, musím dávat pozor, takže jsem byl opatrný hodně na to, aby mi tam David nikdy neposlal. Ten mi to chtěl poslat tady. Naštěstí, tady jsem se opravdu lekl, to neudělal, protože to by asi neskončilo úplně dobře. A tak už jsem měl pak, jenom si říkal, tak v hlavě opatrně tajnou zatáčku, moc to neotevři, aby to tam neposlal a doufal jsem, že neposlal. A tady už jen dojezd do cíle, kdy jsem z toho auta vymačkal už zbytek, co v tom bylo a nestačilo to reálně na první místo, ale po načítání vlastně penalizací to první místo bylo. Takže druhý vítězství v téhle sezóně, jsem fakt rád, škoda toho vypadnutí vlastně v Portugalsku a uvidíme, co příští den v Maďarsku, kde bude sprint race, takže na to se už fakt těším. Jsem rád, že jste se dokoukali sem, sledujte určitě další videa
a uvidíme se ještě tenhle týden s Jak zajet Francie. Tak jo, mějte se, čau.